Já vím o Milanovi, že on by třeba rád přestal kouřit. Aleši, ty jsi pořád kuřák, nebo? Ano. A rád bys přestal kouřit, nebo? Ano. Jo? Jo, jo. A děláš pro to hodně? No tak teď jsem momentálně ve fázi, kdy ubírám z toho počtu denního. Jsme si dali s Alešem cigáro, no, předtím. Ale není to jako jednoduchý, no, je to prostě, kdyby člověk mohl poslechnout ty rodiče, když to tenkrát jako říkali, abych jako mě mlátili přes ty pazoury a já stejně na tajňačku jsem si schovával ty cigára ve sklepě, prostě, co bych za to dal, kdybych měl to v hlavě, co mám teď, tenkrát, prostě s tím nezačínat, no tak hodně, samozřejmě, pokud nechci zhebnout, tak mě čeká nějaké jako ukončení této kariéry. Nechcete tady si dát nějakou jako sázku spolu, že by vás to motivovalo, nějakou výzvu s Milanem, když to oba chcete? Ne, ale víš co? Pozor. Já, to by bylo dobrý, ne? Já musím teda, já nevím, jak je na tom Alda, ale vím, že o Milanovi, že to jako, a já když si dávám víno nebo pivo, tak já jedu tu elektroniku, jo. Že já vím, jakou mám na tu chuť, jak je to prostě dobrota. A přitom vím, že to je špatně, jo, ale a nechci s tím začínat, ale vím, jaké je to, já to strašná chuť, to jak ta hlava to chce. Já si nedokážu představit, že fakt takový kuřáci, jak asi jste teda vy dva, že s tím prostě dokážete seknout. To je prostě jedno to jako z nejtěžších věcí ve životě. A víš, co bylo ještě trapný, že já jsem, jak jsem sportoval, tak já jsem začal kouřit až v 27. Aha. A třeba jsem kouřil 5-7 denně, víc jsem nedal. A proto každý říkal, ty debile, proč kouříš tak málo, tak to snad přestaň. No. Hele, a já jsem ani nepil kafe, když jsem byl mladý. A povedlo se ti to teda nakonec? A nakonec jsem prostě říkám, ježiš, to je dobrý, no a k tomu jsem si musel dát třeba po jídle cigo. Ale prostě je to opravdu ta závislost. Je to závislost je velká? Je to strašně těžký, jo. A já nevím, kolik ty kouříš denně. Dost? Jako 40? Ne, to 40? Ne. Ale úplně normální je říct krabičku denně. To je normální, ne? Krabička je to. Je normální, jo. A chceš, počkej, s tím fakt chceš seknout, já to nevím tohle. Well, všichni s tím chceme seknout. Ale všem nám to chutná, všichni to potřebuje. Milujeme ty chvíle s tou věcí, že jo? S tou věcí, jejíž jméno se musí vyslovit. Ale je to jako pro mě představa, že sedím na ryba nebo, ne, nebo v lese, nebo že prostě něco, že týkat. V ložnici. Domaluju, rozumíš, něco, dodělám nějakou domácí práci. A teď jako najednou. Počkej, takže ty kouříš v lese, jo? Já taky kouřím. Les, stoch. Byl jsi někdy v Českém Švýcarsku? Loni jsem tam. Hele. A to mi ještě Alda volal. Hele, Roman, nemáš čas, nepůjdeme si na chvilku sednout do Hřenska, pokecáme. Dělám táborák pro kámoše. A víš, jak to bylo? Vím, jak to bylo, no. To víme všichni. Co se stalo, no? Děkujeme, Aleši. Ne, děkuji. No. Tam bylo potřeba ta přirozená obnova toho lesa, no. Ta je nejlepší po požáru. Hele, je možný, nechci být za sobráka, jo, ale jenom se chci zeptat. Chceš cigáro? Ne. Jo. Tu knihu? Když tady vidím. Ne, ty knihy jsou pro vás. Každý dostane. Fakt, ano, ano. A je to fakt super čtení. Bych od Milana chtěla, že bych chtěla, aby mi podepíšeš. Ale když jsme u těch prozeb, jenom jestli by, pro mě a pro Milana, jestli byste měli popelník. Sledujte kanály O2 TV Sport, kde najdete další zajímavé ukázky a rozhovory.